Ahojky krásky, vítám u dnešního videa a dneska to bude takovýhle dramatický fialový líčení, kde jsem použila teda i řasy, ale k tomu už jenom jednu rtěnku, takovou nude a je to prostě takový zase něco trošku jiného. Začneme tím, že si vezmeme takhle lepící pásku a tu si nalepíme tam, kde chceme okraj stínu. Aspoň to bude mít takhle rovný, vlastně nic neskazíte, je to prostě úplně jednoduchý a je to taková dobrá vychytávka, jak vlastně líčení nepokazit. Vypadá to velmi sexy. Teď si vezmu bázi potoční stíny od Elfu a tu zapracuju do oka až jako pod obočí, aby nám stíny pěkně držely. Já si vezmu paletku od Make Up Revolution a tady ten takový tmavší fialový stín a chlupatý štětec od Brush Art a ten stín nanesu takhle do záhybu oka jako takovou přechodovou barvu. Dál použiju paletku od Moa a vezmu si ten krásný fialový stín a štětec od Hakuro. A zase nanáším takhle do záhybu oka. Pořádně se snažím rozblendit, aby to bylo co nejhladší po přechody. Dál stín od Make Up Revolution, tady ten krásný fialový, opět stejný štěteček. A zase nanáším do záhybu oka, nečekaně. To tam snažím pořádně navrstvit, aby tam byly takový hezký přechody, aby to bylo fakt fialový, takže to takhle vrstvím. A další stín fialový a tenhle je ze Spring paletky od Elfu. A zase stejně štěteček. Paletka od Moa a tady ten krásný světlunký fialkový stín. Vezmu si štěteček od Zoevy a stín nanesu na celý pohyblivý víčko, tam, kde jsme se to vlastně nechali volný. No a nakonec paletka od Naras a tady ten takový fialovo-hnědej stín a ten nanesu štětečkem od Hakuro a nanáším ho do vnějšího Včka. Teď oční linky, použiju tady tyhle od Miss Sporty, jsou tekutý, krásně se s nimi pracuje, mají tenoučký štěteček, jsou teda takový hodně mokrý, takže mám vždycky hodně po řasách, takový poplácený, takže se mi to občas obtiskne na víčko, ale jakmile zaschnou, tak vezmete vatovou tyčinku a hned se to prostě setře, nerozmažete si stíny nic, takže to jde hned dolů. Teď řasenka, vezmu si Seduction Coats od Astoru a jen takhle chce přetřu řasy, ty hodní, aby jsme je aspoň rozčesali. Trhneme pásku a teď uvidíme naše dílo. Víte, povedlo se. Tak tohle je takový výsledný efekt stínu. Vezmu si lepidlo z Tety a řasy od Vietnamců a aspoň trochu pro změnu, protože já řasy zase tolik nepoužívám, tak tohle je takový výjimečný a tady vidíte teda asi poprvé, jak řasy lepím a už je to trošku lepší, už se daří, že to nemám všude nalepený, že to nemám na obočí nebo tak. Takže jsem se trefila a docela hezky jsem si ty nalepila tentokrát.
A ji pak docela drželi. Tak, takhle už jsou přesně hotový a teďka si vezmu takhle vatový tamponek a utřu ty popadaný stíny, co tam kam napadaly. Teď máme hezky čistou pleť. Vezmu si Pure Gold Makeup od Dermacolu a štětec od Hakuro a nanesu teda přes celý obličej. Tím štětcem se krásně makeup zapracuje, hezky kreje. A ten štětec to vlastně nepobere všechno do sebe, ale zapracuje to dobře do pleti. Tady na té bradě můžete vidět, že i takový méně krycí make-up, nebo on kreje docela pěkně, ale takhle s tímhle štětcem kreje ještě o něco líp. Víte, že ten pupínek jako téměř zmizel a byl fakt škredý, že? A nezapomeneme dát make-up i na krk. Teďka korektor a tenhle od Maybelline Affinity Tone, ten je úplně skvělej a zapracuju houbičkou. Hlavní kruhy pod očima. A mi to potřeba. Pořád něco zaplatit zapracuju, protože pak tam můžu mít fleky. Takže to vypadá lépe. Samozřejmě zakryju i nějaký ty pupínky a zapracuju s houbičkou. Teď všechno zafixuju pudrem. Tady ten můj oblíbený od Dermacolu, myslím, že to je tohle 01. Ten krajkovej krásně voní a mám ho strašně ráda. Můj nejoblíbenější pudr, který jsem kdy měla. A používám ho stále už jenom asi čtvrtý balení, možná víc. Teď bronzer od Maybelline a tady tenhle ten štěteček od pudru, od Dermacolu. Krásně vykonturuje, hezky rozblendí, je fakt příjemný, to mám ráda. A nanesu i bronzer na čelo, aby jsme ho trošku opticky zúžili. Teď tvářenka Colorama, 501 nebo 301, teď nevím, a štětec od Hakuro. Vypadá to flekatě, ale vážně to nebylo ve skutečnosti. Teď rozjasníme a vezmu si tady ten krásný stín od kosmetiky a stippling brush od Elfu a nanesu na vršek lícních kostí. No a i trošku na nos. Teďka obočí, vezmu si tady ten tmavý stín a tohle je paletka, no to kdybych věděla. Famous, od Famous je. A já to obočí teďka kreslím tak, že začínám takhle někde v prostředku. Ten konec dělám normálně plným stínem. A vlastně ten předek toho obočí jenom takhle chce vystínuju, že to udělá takový ombré přechod. Že vpředu je vlastně světlejší a vzadu tmavý. Tak tady vidíte velký rozdíl, co udělá u bočí. Ničím. A zafixujeme. Tak, teď ještě přetřeme jednou tu linku, tam, kde nám byl, zůstalo to lepidlo, aby to tak se nalesklo. Teď si vezmu řasenku a sjednotím moje řasy s těma umělýma. Zase si vezmu bázi a tu si jen tak lehce ťuknu do vnitřního koutku oka. Vlastně ne, teďka ještě ne, na spodní část oka. Vezmu si tady zase ten krásný stín a ten nanesu teda na spodní víčko. A rozblendím pomocí tady tohohle fialkového stínu. Tak, teď tuška na waterline, o který jsem si pak uvědomila, že po skončení videa jsem ji na druhý oko vůbec nedala. Zase řasenka. A u téhle bacha, protože na spodní řasy je fakt docela naprd, takže jsem fakt jako popatrně
Je to takový kartáček obrovský. Zase váze. A teď už do vnitřního koutku oka. To utřem pozdějc. Tak, zase takhle úzký štěteček a paletka od naraz, aby jsme tady ten krásný bílej stín a dám ho teda do toho vnitřního koutku na tu vázi. Krásně to rozjasní oko. Tak, teďka Nude rtěnka od Essence, od stínu 01, je to z té kolekce I Love Nudes, myslím. Je fakt nádherná, je taková úplně lehoučka a myslím, že bude hezčí spíš na léto, kdy bude vlastně světlejší než pak, protože teďka mi hladí k pleti, takže vypadám trošku jako mrtvola. A přesto dám ještě lask od Dermacolu, aby to nebylo tak mrtvolní a tenhle je myslím v odstínu 02. Hned to vypadá líp. Tak a tohle už je teda celý líčení, já doufám, že se vám líbí. Já jsem s ním byla spokojená, myslím, že se mi docela povedlo, ty časy k tomu šly, krásně to zvýraznili, vidíte, a ta izolepa tomu vážně pomohla. Takže tohle už je teda celý video a já se s vámi těším zase u dalšího líčení, dejte mi vědět, jestli se vám líbil mluvený komentář, nebo mám točit během toho a já se vám těším zase příště, mějte se krásně a ahoj!